Máme tu srpen a nejvyšší čas si připravit hokejku na novou sezónu. Pokud máte starou hokejku, tak je dobrý před sezónou vyměnit čepel a omotávku. A to z důvodu toho, že než si ji přihrajete, než si na ní zvyknete, tak je tady sezóna. A samozřejmě v sezóně chcete hrát nejlíp. Naše videotutoriály na YouTube najdete, kdy a proč měnit omotávku, dokonce i jak ji vyměnit. Stejně tak i s čepelí. Takže neváhejte, sledujte nás na YouTube a kafíčko.